Jo! Yes! Shit! Fuck! Je to tam! OK, něco máme. That's a giant! Holy shit, that's a fucking giant barra! Ahoj kamarádi, dnešní díl je hodně psychicky náročný. Vydal jsem se totiž chytat na útesy a tam je to hodně těžké. Chytáte totiž ve výšce, útesy jsou kolmé, ostré a když člověk udělá krok vedle, tak se hodně těžko dostává zpátky. No a ve druhé části videa jsem se vydal s Michaelem chytat na jeho malé lodi Dory. Na moře tentokrát a naštěstí jsme chytali hodně ryb. Tak koukněte až do konce, je to prdel. Tak teď to sledovala středně velká, no spíš menší jehlice. Needlefish. Ale nedovalila to. Říkám si, co to je, to modré zatím. A dobré. Je dobré vidět, že se tady toto nástroj těm rybám taky líbí. Je dobré vidět, že ta nástraha těm rybám taky líbí. Akorát by to chtělo buď o moc větší needlefish, anebo nějakého jacka, no permita nebo něco. To je můj poslední wobbler, který mě zůstal. Bohužel jsem přivezl jenom 3, protože jsem nevěděl, jak moc je budu používat. Takže si ho upálím, tak budu muset jít do La Saiby na pevninu jich koupit víc prostě, no. It is what it is. kamarádi, tak teď potom vyjela tak metrová barakuda. Ty krávo. A nedobrala to. Ty pipino. Wow. Wow. Holy shit. Oh, oh, whoa. Gather. Gather. Fucking I gather. I gather. Woo. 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 Woo! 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 Holy shit! Holy shit, that's a big barra! That's a fucking giant barra! Woo! Holy shit! That's a giant! Holy shit, that's a fucking giant barra! Woo! Woo-hoo-hoo! No! And she's up! Fuck! Fuck, look at my leg, I'm fucking trembling! Woo! Holy shit! Fuck! Woo! Kamarádi! Tak teď jsem měl tak metrovou barakudu na tom, do prdele, a ona spadla. Mě jebne. Já sice nevím, jak bych ji s tajima dostal nahoru, já bych ji asi musel normálně s ní přejít až tam dolů, ale prostě já jsem myslel, že je zaseklá. A ona udělala salto a prostě se vypla. A toto měla dost povolené. Ne, to byla barakuda jak prase, tam měla fakt třeba metr. Do prdele. Something, baby. Woo. OK, dostal to z držky, tak ho jdeme pustit. OK, po barakudě přišel aspoň takovýto jack. Thank you. Teď to vypadá, že to pronásledovalo zase nějaký větší jack. Ty vole jsou crazy. Já musím trefovat místa mezi těma velkýma vlnama, aby to ta ryba vůbec viděla. A možná to dokonce vedu moc rychle. Zkusím zpomalit. Pomalím trochu ten chod té nástrahy a budu doufat, že... Hele, ty ryby prostě berou teďka, jsou přichutí, takže to je bomba. To je bomba. Už mě potom vystartovaly 3 ryby. Extrém. Kamarádi, ta barakuda, o tom se mi bude znát ještě měsíc do píči. Tak pojďme, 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 jestli spadnu. Zase něco malého to sledovalo, ale to bylo moc malé. Holy fucking shit. Fuck. Je to tam. OK, něco máme. Trošku jsem tomu povolil, hezky bojuje. Woo! Co to máme? OK, nechám to jet. Time for redemption, another barracuda probably. Oh no. Woo! Yeah, baby. That's a big, big jack. That's a big jack. Okay. Oh, so he's coming. Fuck. Okay. No! No! Fuck! Ah! Shit! Again! Fucking again! Fuck! Shit, that was a big fish again. Fuck me, it went under me. This happened. Yeah, fuck, there's a whole bunch of jacks now. Just take it again, guys. Woo. There's a whole group of jacks back in there. I got second bite right now. Fuck. Druhý záběr po sobě. Tam je celá skupina jacků vzadu. Aspoň jednoho. Let's go. Let's go. Pojďme. Ne. To se mi stalo už minule, že zajel pode mě. That was a big fucking jack. Let's go. Ah. This is not my day. This is not my baby day. Ah, son of a bitch. The fish are biting like crazy, but I'm just bad luck. It's a bad luck today. I don't know what's happening. The second jack went under me. Ten druhý jack zajel pode mě a zase se vypnul. To už se mi minule jednou stalo. Ne. Fuck! Něco to mělo. Další záběr. Wow! Fucking crazy today. Ha! Okay. Ah! Okay, just had a bite from a needlefish. It took off though. Everything's biting today. Právě jsem měl záběr od needlefishe. Dneska žere úplně všechno. Ty ryby se zbláznily. Dva záběry po sobě. Dělá po hladině, ale zase to pustila. Jestli dneska něco vytáhnu, tak to bude zázrak. Sice to pere, ale štěstí mi nepřeje vůbec. Teď normálně potom vyjela needlefish, jela zatím a jak se to dělal tady pod nohama, tak vyskočil red snapper z vody. Co to asi taky viděl. Tak to je brutál. Ty ryby jsou dneska jak jeblé. Kamarádi, tak jsem přišel o metrovou barakudu, vytáhl jsem malého jacka, pak jsem přišel o dost slušného jacka, který bojoval jak prase a zvedá se voda, je příliv, vlny jsou vysoko jak prase, já zkouším změnit lokaci, protože ten vítr je fouká prostě proti tomu místu, kde jsem stál celou dobu. Takže beru prut, nechávám tam stejnou nástrahu, která funguje, a zkusím teďka ještě další 2-3 spoty prostě projít tady ty útesy a snad se ještě dneska něco podaří, protože ty ryby očividně žerou. Měl jsem dohromady třeba tady na tom místě 6, 7, 8 záběrů. Needlefish, jehlice potom vyletěla. Takže brutál. Uvidíme. Jdu dál. Holy shit! Okay, managed to pass through. Záběr. Jo! Yes! Shit! Velká barakuda! Velká barakuda! Ah! Shit! Big barra, big fucking barra. Woo! Tak jak ji vytáhnu, to nevím, kamarádi. Big fucking barra. Holy shit. Woo! Woo! This one is going out of the water. Hopefully. Shit. I don't know how though. Woo! Woo! That's a giant barra. That's a giant. That's a fucking giant. Kamarádi, já se třepu. That's a giant. I can't let her go under the cliffs. Otherwise I'm fucked. Ah! Get her out of the cliffs. That's a big one. Woo! Nah, shit. Fuck. Nah. I have to get her out. Hopefully the line will hold. Hopefully the line will hold. She's on the... I need to get her out. Ah. Okay. I don't know what to do now, actually. Ah. Ah. No. Fuck. Fuck. Shit. Fuck. Šiltovka propocená na sračku. Kamarádi, končím dneska. Jsem, vole, nasraný. Přišel jsem o druhou brutálně velkou barakudu. Absolutní masakr to byl. Jsem tady na jiném místě, na třetím místě. Ukážu vám, jaká je pode mnou teďka hloubka. Jsou pode mnou takové 3-4 metry. Já jsem stál tady, slézal jsem postupně dolů. Měla tak metr zase. Brutální souboj. 3 minuty, drtil se mi, ty vole. Říkám, nesmím mi prostě nechat, vole, zajet nikam. Dosekl jsem mi po druhé, protože poprvé prostě jsem věděl, že se vypla tam ta... To prdele, vole, a stejně, jak jsem prostě špohal dolů, tak zajela zase pode mě pod útes a... Já jsem prostě se jí tam snažil vypáčit, protože jsem říkal, že ji tam nechci ztratit a pomalu jsem slezal po těch útesech, ale samozřejmě, ty vole, ten útes je takto. Takže jako udělá člověk blbý krok a zaletí, ty vole, celý tady do vody a je v píči, protože prostě bych tam musel plavat až tam někde k pláži a asi by mě rozsekaly tady ty 3-metrové vlny. Nevím, jak bych s týma vylezl. Takže jako brutálno, tak samozřejmě, že se přeřezala o škálu. Ztratil jsem posledního boblera, třetího, co jsem měl od Honzy Šafránka z Beslengleru. Dua. To jsem teďka bez bobleru. To znamená, že budu muset jet na pevninu lodí trajektem, abych si tam koupil víc boblerů, protože na ty to prostě tady funguje. A cesta stojí 1500, takže vyhodím teďka tak bůra, si myslím, za to, abych si nakoupil prostě boblery, ale nasrat potřebuje. A co ještě, no? Nevím. Jdu domů. Už se mi nechce chytat, jsem znechucený. Prostě přišel jsem o 2 brutální velké ryby, takže je to tady těžké, jako já to, dívejte, takto já to řeknu. Já jsem tady prostě ve výšce, já to vím. Já vím, že když tu rybu chytnu a je moc velká, tak prostě musí člověk mít extrémní štěstí, slézt nejníž po tom útesu, aspoň tak do 2 metrů, jenom do 1,5 metru. Mám na 6 rukavice, obmotat prostě šňůru kolem ruky a vytáhnout ji z vody, prostě do výšky. A modlit se, že ji dostanete. Jo, prostě dívejte se na to. Ty útesy, to je extrémní tady úplně. Takže... Nedá se nic dělat, já beru batoh, beru prut, jdu to složit a jdu si dát rum, protože jsou nasraný. Ale to nevadí. Jednou to dojde. Jednou to dojde a bude to mazec. Mackerel. It's mackerel? Yeah, baby mackerel. Woo! Nice. Nice, baby. Woo! Yeah. Straight to the rock. Huh? Straight to go to the rock. Woo! Get in, Michael. Save my day. Holy shit, what is it? Is it big? It's good. Yeah. It's nice fish. Woo! My hand is tired now. Huh? My hand is tired. Go, go! got it doing this. Do we have a gas? Woo! Yeah. Fuck yeah, amberjack. Amberjack? Yeah. Okay, wait, wait. Okay, great. I'll do a detail as well. You want a picture too? Yeah. On the camera. Woo! It's a bigger one too, right? Got the sun set. Small one. Small one? I just had a drag slot. Oh. These type of scales are, they're all tight. Yeah. When they die, they get tight, right? Yeah. I almost cut myself. This hair is pure bone, so I'm not gonna cut that. Huh? This hair is pure bone, so yeah. I'm not gonna give it. My hair is so good. Yeah. No meat. Nemám za sebou žádný štáb ani tým. Jsem nezávislý tvůrce, který prostě jenom sebral kameru a rozhodl se dělat to, co ho baví. I přesto mě tvorba videí stojí spoustu času, práce a většinu mých financí. Všechno, co tvořím, funguje jenom díky vám, mým odběratelům. Během dalších 4 měsíců budu vydávat sérii videí ze života v Hondurasu. Pokud se vám moje tvorba líbí a chcete mě podpořit, klikněte dole na odkaz pod videem a staňte se členy mého kanálu. Je tam pro vás připravena spousta benefitů navíc. Peace. Jo! Jo! Je tam! Je tam! Kamarádi! Je tam! Holy shit!